OK, že čau lidi, já jsem Kůča. Pus, já jsem se zeměn. A my vás vítáme. U dalšího videa z Minecraftu. Tak jo, co se mene, koliká to je dneska díl? Ale já jsem se v tom fakt ztratil rád, máme totiž předtočeno, abyste viděli teď, já už nevím, jaký to je díl, asi 25. To bude víc, kámo, možná, už my se blížíme ke 30. dílu, reálně. Jako nevěřím. Každopádně minule jsme, co jsme dělali minule? Hele, minule jsme, no co jsme dělali minule? Jo, my jsme byli v těch močálech. Jo, už taky vím, my no, jsme byli v těch questy. Močálech a splnili jsme ty questy v těch močálech úplně všechny, ne? Mám pocit. Asi jo. A chtěli jsme najít toho Shreka, jenže bychom se asi s Kůčou dohodli na tom, že tady není. Jo, jsme ho hledali. My jsme, jo, přesně tak, my jsme splnili všechny questy tady v těch močálech, což je vlastně jako, my jsme tam vlastně zabili ty duchy, těžili jsme tam, udělali jsme si vzácný meče, pomocí kterých můžeme zabít ty duchy. A dneska bychom chtěli pokračovat v těch achievementech, protože jakoby takhle, ten modpack vlastně je o tom splnit všechny úkoly a zároveň dejme tomu, že myslím si, že jako jedna z věcí, co by se taky dalo brát, jakože to dokončíte, je, že odemknete všechny waypointy a budete plnit prostě questy a o to se budeme jako snažit. A oni jsou achievementy a pak jsou tyhle questy, co máme jakoby zadaný. Na to se zatím vrhat nebudeme, ale koukám, že jich mám docela hodně, tyjo. Máš jich hodně, jo. Nice, nice. Ale my bychom teda měli pokračovat s těma plněnými questama a kámo, my jsme byli v Angmaru a já jsem na to teďkon koukal a my jsme vlastně v Angmaru splnili 3 questy. Zabili jsme tam nějaký ty skřety, tady co máme zabít, nějaký pak ty lidi, navštívili jsme tu oblast, ale nesplnili jsme to, že jsme zabili sněžního trola, kterýho bychom jako měli zabít a potom, že jsme si nenasadili celý ten set jakoby Angmar armoru, který mimochodem tady ve sbírce brnění máme, takže já si ho vemu, ale my jsme si to jenom nenasadili, takže to hned změní. Kámo a achievement hotovej, nice. A teď chybí jenom zabít toho sněžního trola, budu a ty pál docela dobře ten armor, kámo. Jo, nasaď si ho taky. Yes. Já ne, já jsem vyhodil ten mitril! Je můj. Počkej, hoď mi ještě tu. Jo, ještě tu helmu. Já strašně moc čípů jsem si dělal. Jo, děkuji, já jsem to vzal, to se hodí. No, ty jsi mě hezky vzal. A pojď, hoď mi ještě helmu, prosím. Hodil jsem. Jo. Nice. Taky. A rovnou ten armor můžeš potom hodit semhle zpátky tady na ten stojan. Jo, tak já si ho hodím tady to. Počkej, já nemám místo v inventáři, ale. Tak ho hoď semhle. Já vidím toto. Hoď ho tam zpátky. A tady jsem rozšiřoval. Kamo! Já select toho hobita, on se tady spawnul. Tady jsme zase trošku upravovali. No tady na tu vlajku, tady jsem. Tady jsem vlastně zase, nebo spíš já, upravovali tady tu místnost, kde budou vlastně ty hodně vzácí věci. Tady je Sauronova zbraň a jelikož... No, kam vlastně to? My máme takový meč, máme který zbraň. Je z toho trola a ten by se sem taky... Letadlo! Co? To je u tebe? Jo, já select, ty krásu. Hiroshima! Co znamená vlastně točí ze stíhačky ve skutečnosti celou dobu. Já teď lítám ve smíru někde. No ale já jenom tady, ta místnost bude na ty vzácní zbraně a rovnou sem ještě dojdu odezat ten meč. Vemu si kuši, tu nechci. Já se tady portu. A dám sem tenhle vzácný meč, který padnul vlastně z toho trola. Nice, vypadá yes. Dobře, to prostě. To hodně dobře, no. A semhle dám tu palici druhou, která padla z toho bossa, takže máme 3 vzácní itemy. Počkej, ten meč jak svítí, tohle ten ne, ale. Jo. Nice. A na dnešní díl se vystačím teda s tímhle. Nic nemáme, no. Stěžnej troll, toho zabijem v pohodě. Jo, jinak ještě potom u těch hobitů taky máme hodně questů CZ a potom v těch obecných achievementech. Jako, co jsme třeba ještě nesplnili, tak je, že jsme třeba, my jsme nezabili motýla. My jsme nezabili ani jednoho motýla, jo. Kámo, ale... pojď zabít motýla. Kámo, tady máš motýla, tady zrovna letěl motýla. Já vidím, počkej, já zkusím sejmout, to se mi nezdá nějak, nepočkej, kde a ne lukem, ne, zabij to spíš mečem, to zabiješ rychleji. Kámo, my jsme nezabili motýle? A já už ho určitě zabil, já už jsem musel znát nějaký achievement. Já ten nezískal, kámo, určitě ne. Já zkusím zabít tady schválně, jo. Já taky, jakoby. Jo, to je pták, tak to nechci zabít, ptáčka. Kde je motýl tady? Víš, jako možná jsem taky nezabil motýla a ptáka. Kámo, prostě my máme achievement zabít motýla. A to by jsem řekl, že jsme taky už museli zabít, jako. Jakoby asi jo, no. Já se netrefím, no. Jde to vůbec trefit. Hele, mně se zdá, že jsem ho trefil, ale to byl asi pták spíš. Musíš, no tak motýly jsou tady, no. No tak počká, zkusím dále trefit. Já jdu blíž k němu. Jinak, kámo, on je takhle třeba quest, že máme třeba žirafou. Jo, hele, motýl. Jo! Jo, máš mám to! Mám to!
Nemilosrdný, nice, merciless, nice. To chci taky, počkej, ale. Kámo, to jsem třeba nevěděl, že jsem takovýhle achievement neměl. Já nepůjdu, já budu tady spíš někde. Tady je motýl 6, hej, ty tady, tady. Du, tady tam nahoře jsem, já už běžím. Tady za mnou, u mě. Já jsem to asi získal. Ty to už máš, no. Kámo, třeba ještě 30 achievementů tady mi chybí. 30? No, u těch obecných. Já tady mám prostě pít alkohol třeba, nebo... To už jsem pil taky. Jo, ty craftingy, kámo, to jsme nějak chtěli i minulé. Kámo, další quest, zabít nepřítele, kopím na 50 metrů. To můžu zkusit rovnou. To bys... Kolik je 50, nebo jaká je to tak vzdálenost? Já to zkusím, kámo. 50 metrů, může zabít více 50 metrů, asi jo, co? 50 metrů, kolik to může být? Hele, když bys tam zabil čistě to řecký krávu, bude se to počítat taky. To asi ne, co? Moba, ne? Asi spíš jako by nějaký nepřátelský moba. Já zkusím takhle třeba tu krávu, to asi nebude počít 50 bloků, tak počkej. Já zkusím třeba o tady tu, to může být. To může být 50 bloků, ne tohle. Na koho míříš? Tamhle někam prostě. No, tak nic. Tak to bylo rychlý, no. A přišel jsem o kopí ještě, ne? No, tak to ještě. Kámo, kam koukej, kam jsem to trefil. Kámo, to je docela těžký achievement na 50 mimo. Metrů. To bylo hodně mimo, kámo. Na 50 metrů prostě trefit něco. Tam nějaká ovce třeba. No. Jo. Ale to třeba, podle mě to nebude 50 metrů tohle ani, ne? Nebo jo? Já si myslím, že to 50 to metrů... To spíš bude na nějakýho orka nebo takhle, kámo. Já si taky myslím, no. To by se taky mohli jako tohle zkusit dál, ale tohle bude těžký docela, si myslím. Nice, zpátky. No, pojď do toho Angmaru teda. No a potom zajímavý questy jsou například CZ, že ty když budeš zabít troly, nebo když budeš zabít prostě jenom ty vargy, ty vlky, nebo třeba jenom schodce a takhle, tak ty když jich zabiješ nějaký počet, třeba 100 pavouků, nebo 1000 pavouků, nebo 1000 orků, tak za to získáš speciální meče, který jak crafty přijdou. A pak jak se CZ ptal na to, co jsme tady nedělali v tom Hobitíně, jo CZ? Já chci na toho trola. Jak se ptal v tom Hobitíně, co jsme třeba tady neudělali, tak my máme koupit třeba brambory od toho hobitího farmáře, ale najít taky 4 lístek. Jo, a o něm vím, o 4 lístku, to by se mohli zkusit, ty kráso. A nebo máme kámo mluvit k hobitovi, zatímco budeme opilí taky. No, tak to nadejme. A pak máme přijet žirafou do toho hobitina, to jsem říkal. Ty jsou žirafy? Jo, a potom ještě osedlat a dát čestu na poníka tady. To jsou takový questíky, co by se mohl jako splnit. To by se mohl dělat průběžně tady ty questy. To by se mohl dělat třeba průběžně klidně, no, ale jdeme na trola. Takže jsme tady prostě někde. Jsem se ztratil. U toho Angmaru a měli bychom tady někde najít sněžního trola jako. Koukám, že zase v těch horách no, jsou tady všude skřeti, kámo, tady můžeš si zkusit zabít, pozor, nahoře. A jo, vark, kámo, vark. No vidíš, a ty varky, když budeme zabít, nebo i ty orky a zabiješ jich třeba 1000, tak z toho získáš speciální meč, takže to bych docela bral. 1000, ty krása, no. Je to dost, kámo, vidíš, tady to zamrzdí jezero. Jo, když si zabiješ. Moře celý zamrzdí, podle mě. Asi, ale moře nejde zamrznout, ne? No tak jezero, no, asi obříkám. A jo, to je fakt obrovský. Ne, to je řeka teda, počkej, nebo je to i tady? Jo, asi. Tak tohle není, tohle je rovinka. Tak je to řeka, no. Tady jsme už byli, ale kámo, podle mě, na téhle rovince. Kámo, ta záře, tady jsme byli. To jaký je silnější tohle ten týpek? Jo, tyhle tady jsou. Tady by se někdy měl objevit ten, jo? Jo, prostě toho trola musíme najít. Plak. Nice. Nice, dobrý. Hele, mě padnul vodní svitek, kámo. Nice. Nice. Kámo, teďkon zkusím, počkej, ne. Já je zkusím nahitovat. A pak je zabiju tím oštěpem. 1, 2, na 3, doufám, že nechcípne. No takže na 2, počítáme. 1, lidi, držte mi palce, ať splním ten achievement, 2 a počkej, nech mi. Teď ho říkat. Já ho zkusím, vole, jestli ho, počkej, na 50 metrů, to by mohlo být tohle. Jsou nějaký stromy, kámo, tady. Nic moc, dobrý, no. Jo. Nic moc, no. Či já ho musím nějak... Kámo, tady je hodně, pomoc! Počkej, ale nech mi ho, já ho zkusím zabít, kámo. Já spíš bude problém tady to, co na 50 dělat. Metrů, lidi, jo. To by mohlo být takhle, ale kam mám mířit, ty jo. No to lítá špatně, co? No právě, no, musím hrozně... Nebude zkusit zastavit a střelit... Teď třeba. Jo! Ne, on mi tam vlesínej! On tam vlesínej, no. Co si děláš srandu?
A trefil jsi ho. No teda se trefil do toho vedle, že jo? Kam, kam, a kde mám kopí? On možná ti to spolknu na tady? Tebe. Jo, nice. No, protože... utíkaj! No jo, utíkaj no. Jo, protože bude den asi, jakoby, ne? Počkej, počkej, počkej. Tohle mi nech, já ho zkusím sejmout. Hlavně mi ho nezabij. Dobrý. Já od něj zdrhnu, ty taky jdi pryč. A já ho dva hity... Běží za tebou, jemu běží za tebou, neběží za mnou. He, tak já budu tady takhle, já budu jakoby s ním chodit takhle jakoby dokola. No nechoď, že on musí stát na místě, jak se mám trefit, že jo? Jdi od něj pryč, prostě. Běžím. No dobrý. 50 metrů lidi, jo, takhle, takhle. To je hodně, kámo, to netrefíš tady to. To je mega těžký. To, kámo, to je hodně daleko tady. Ty vole, to je škoda, no. Zkusím ještě jednou pokus, musím trošku víc teda mířit, koukám. Nechoď tam vůbec. Jo, teď to zkus, no. Nejhorší, že on už jakoby zmizne z dohledu. Teď, kámo. Ne, to teď to přeletělo! To bylo těsně vedle, kámo. Ach jo, tom, a to musím dát tenhle počítat. Tak, tak ještě jednou. Či snad nechcípne? On utíká před tebou. Já teď, když ho zabiju, tak on by chcíp, počkej, tak to ne. Nechoď k němu, že jo? Počkej, tak ještě jeden pokus a jinak jdeme na trola. Hele, teď on jde pryč někam. Tak až, ať se zase zastaví. Dobrý. Tak kámo, 50 bloků tady to. To by mělo být, ne? Jo. Střílej. Teďkon prostě. No kámo, to si koukej! To si děláš srandu! A tohle bude těžký achievement třeba jako. Kamene kámo, už ho vidíš. Aha, lidi, tak počkej. Přešli jsme už semhle, jako trvalo to docela dlouho, no, ale jakoby... Hodně dlouho. ono, když jsme byli v jiných horách, museli jsme přejít ten Angmar a teď jsme se dostali vlastně do hor u Angmaru. A rovnou jsme tady u waypointu takovýho, ale on se nám jakoby nechce odemknout, no asi musíme být už kámoši a... Měli bychom tady najít teda... Kámo, to je von tohle! Já se portu, jo, to je von! Počkej, já jsem říkal, to je von. Já jsem to říkal. On hází, kámo, ten bude hodnej ve skutečnosti. Počkej, a to už jsme ale potkali tady toho. No možná jo, co? Už jsme ho potkali, já jsem to určitě, já poprát zázal to ty. No! Tvej, pohoda, teď ještě já někde. Lidi a achievement splněný, vidíte to? Počkat. Já jdu tam na toho. Angmar 5-5, prostě máme splněnou celou tuhle oblast, ten toho Angmaru. To jsou, oh, jsou ty. Kámo, tady je hodně, tady. No na to bacha. A to dáme, pojď na ně. Pojď. Hej. Hej, kolik já útočí. Oni jsou silní, no, jako útočaně, zabije je. Já se zabiju toho sněžního okolo. Au. No, já už jsem asi zabil, kámo. Ty barkové jsou docela slabý, ale... Mě už to ačíme nedává, já už jsem asi zabil totiž, víš? Jo, no tak jste nebyli, že jo, vlastně. Já vím, že jsem už ho potkal, zabil jsem asi. Kámo, kolik máš životů, nice. Hele, co to padlo? Ten jsme ještě neměli, ten takový... Tuhle barku. Nice. Ty dropy. Jo, ty jsi ho asi zabil, co? Já jsem ho zabil, protože on po mně házel ty, jak jsem ho teda sejmul. My jsme tady vlastně už v tom Angmaru jakoby byli, že jo, jednou. Byli no. Zabiju Varka, kámo. To je nahoře. Kámo, tyhle ty trole jsou pěkně hnusný, kámo. Jo, vím, no. Oni nemají moc velký damage, oni mají spíš knockback. Oni ti jaká knockback mají, no. Právě, tak pro... No, i když nevím, no, jako na jedna. Jako, no, nice. Já jsem ustřílel. Jdeme na nějaký jiný quest. Hele, tamhle jsem v dálce už viděl tu oblast, lidi. A sem by se si mohli dát další umělej waypoint, protože ono je to docela daleko. Kdo jsme nedělali nějaký waypoint. Jo a hlavně tady je to jakoby daleko po těch jiných... No kámo, koukej, jak je to zasněžená ta oblast, vidíš? To je no. Prostě ta oblast, kde pak to vede, kámo, to je prostě sněhová ledová pustina. Nice. A kámo, to je kolik? To je třeba 20 000 bloků ta pevnost potom. Dostal jsem achievement. Kde dostal ten achievement, až budu na tom sněhu? Kámo. Běž tam, on se ti jak zmrzí obrazovka. Ukáž? Pej, jo, divně. Mám achievement, nice! Není se kámo divně zmrzla obrazovka prostě. Mě ne. To bylo kámo. Kámo, tohle hrozně nebezpečné. Jo a nám se odemkly achievementy tady jinde, kámo. Kámo, co kámo, to koukej, bylo? Nám se odemkly achievementy. Úplně všude tam nahoře tady vidíš. Dva achievementy se nám tam odemkly na mapě. No. Kámo, jestli se zmrzla úplně obrazovka divně. A já si dám achievement ještě tady. Jo, protože to si, kouknul do slunce, ne? Ne, mě se úplně zmrzlo, co to bylo, kámo. Kámo, tohle je prostě, že jo, pustina, tady vůbec nic není v týhle oblasti, tam je potom jenom ta pevnost do pekla. O, mě taky! No, vidíš, co to je, kámo? No jo! Vidíš to? A jo? A teď se mi to nestalo, ale už. Kámo, já ti říkal, že tohle prostě... To je prokletý tady, kámo. No je, že jo, tak to je cesta do pekla. Já si to pojmenuji na mapě, počkej, add the waypoint. Další, cesta do pekla. A tam někdy můžeme jít.
Tak ty kráso. No kámo, máme tady cestu do pekla, no. A taky se slekl, co? Jo, zase. No. No protože prostě to je nebezpečná oblast tady. Zase kámo. Pryč, rychle pryč. To zvyšuje, zdrháme. Jo, volá si čím díl tam budeš, tím jakoby to ono. A zase, kámo, tady něco bude, my podle mě něco šlapem, kámo, ne, to říkám. Ne, podle mě. To je něco, kámo, počkej, mám lopatu. To ne, kámo. OK, lidi, jsme u elfů, já rovnou přijmu questy, nice. Questíky. Sice otázka, kde splním, ale ono by tady měla být někdy nějaká řeka. Tady je cestička, kámo, nice. Hele, a elfové. Yes. Kámo, oni tyhle ty elfové jsou jako hustý docela, počkej, koukám. Mně se hodně líbí, mně se hodně líbí ty jejich bloky. No, nice. Tady mám, musíme někdy dělat i ty questy těm... Kámo! Koukej, oni to mají skrytý takhle v horách. A jo, teď se mi to zobrazilo. Vidíš to? Wow. Ale kámo, čum, jak oni to mají vymakaný, že ona tady chrání ta řeka. Vidíš to? Jo, to je, tak to kámo, je tohle to by se strašně dobře bránil, jsem by se prostě jinam nedostal. Vypadá hodně hezky tady, to co to, si ale budeme. To vypadá jako na styl spíš těch, ne? Trpaslíku, no, teď se to taky chtěl. Koukneme se dovnitř. Ty kráso, kámo, A trpaslíci to mají hezčí. No, nevím, no, jako... Kámo, tohle je hodně hustý. Tady by se to dobře bránil hezčí, prostě lukem prostě. Třeba, jo. Tady by to jo, to jo, to jo. No, okej, tak... No, okej, no, to je docela velký. Já jsem hazil ta točky. Ta řeka tady, kámo, jak ještě v tom je, jakoby, víš co? Jen trošku špatně vidět. No, já tady svítím už. Kámo, to je tady vlastně, že jak šli, to vlastně bylo v Hobbitovi tohle, no. Yes. Jo, kámo, tohle bylo u toho krále, jakoby, no, tady ten jeho trůn, ty kráso. Ukáž ten trůn, ukradem tam něco. Tady asi nic nebude, jako to je ze dřeva. Oh! Co mám spadnout. Kámo, já to možná našel. Kámo, já to možná našel a to je jeden z achievementů. Víš co to je, počkej, ne, co jsme tohle musíš uhodnout. To jako je jo, tady to. No, co to bylo v Hobbitově a co se tady dělo v téhle místnosti? Zbrojír, ne, ty jsi opilo. Pilo. Ne, co to je za scénu, kámo? Nevím, kámo. Kámo, to si nespomeneš. Tady seděli přece, jo, tady seděli ty, ne, v tom tom. To stolu, ne, to bylo něco jiného. Co? Tak já nevím, kámo, já nevím. Kámo, Hobita se viděl, vzpomeň si sakra, co tohle bylo za scénu. To není těžký na to přijít. Kámo, já jsem neviděl celýho, ale Hobita úplně. No to je přece jak jeli v těch sudech. jo, a počkej, to nebylo tady odsuť, ale ne. Bylo. Ne, kámo. Bylo to tady odsuť. A to je jeden z achievementů, počkej, můžeme si to dát to. A kámo, ono to fakt jde. Já jedu. Kámo! Počkej, to chci taky. Počkej, tohle to nějak Počkej na mě. Kámo, hoď si tam sud, ty kráso. A pojedeme přes tu řeku, no. Počkej na mě. Můžu? Hoď si to tam, já už musím vytěžit tohle. Kámo, můžu. Pomoc! Kámo! No to je luxus, vytěž tohle ještě. Musíme projet nějak. Těžím. Už půjdu! Já taky, kámo! Už plnou dolů, cože? Kámo. Tak to je hustý. Kámo, to je masakr. WTF. Kámo, to oni neví, že jde. Kámo, no to je přesně ono ta scéna, že jo? Koukej, co tady na těch... Kámo, to je hustý. A prostě jdeš dolů. WTF. Ne, já jsem se seknul. A tady byly ty skřeti, že jo, potom v dálce, jakoby. Jo. No. Hele, já rovnou přijmu quest tady. A co? No. Kámo! Ale prostě ločky sudy, kámo. A oni tady že jo jeli jakoby, ty vole, to je masakr, no. Jedem správně, počkej, jo. Prostě sudy, kámo. Kámo! Wow! To je fakt hustý. Tam je věž, vidíš napravo. To je prostě hustý, jak je to, jo. To je, jo, škoda, že ta řeka není udělala líp jakoby celá, víš co? Jo. Jo, že ono to bylo celý taky jakoby, ale tohle je fakt hustý, no. Nice. Achievement splněnej. Kámo, tady úplně mega elfů. Ten sop, kámo, ten sop tam, vidíš. Kámo, to tam ty sudy, to je masakr, no. Já se ani nevím, že to jako nepoužil jako sud. Já taky ne, právě. Já odplul úplně, vidíš, takový odplul. Jo a jo, ne! Můj sud. Kámo, to je hustý, no. Každopádně to bude pro dnešní video všechno, cz. Mějte se hezky, dejte like, odběr zvoneček, sledujte nás na Instagramu a TikToku a čus! Ahoj!